Kopie? Ne jo. Tohle už asi nejde jako no. Už jen 78 životů. Už jen 78 životů. To si děláš, kozy? To si děláš! To není možný! To není možný! On si vytáhne z ability. On si vytáhne z ability portál a z portálu ke zna, který mi vezme Ice Block? Je tohleto vůbec možný? Je tohleto vůbec jako realistický? To se jako fakt může stát tohleto? Kolik to je? To je prostě 1:20 a 1:40 třeba 5? Trollden, tak tohle to musí do Trolldena prostě.